Ahoj lidi, přišel update 15, můžete se teď koukat na pozadí jeden video a zpět simulátoru, kdy jsem běžel na konec mapy, bych mohl jít do měsíce, na měsíce jsem šel až na tomu portálu a uvidíte, co se stane. Ahoj. See the light, breathe in, leave it all behind. I just wanna see the light, even if it makes me blind. I just wanna see the light, breathe in, leave it all behind. I just wanna see the light. Takže vidíte, co se stalo, jsme byli v portálu a nemůžete se zlobit na prsta nebo takhle na lidi, kteří udělali ten portál, protože od začátku, co ten portál byl, tak se bavilo o tom, že to půjde do vánoční dimenze, jakože lidi, kteří to natáčeli, youtubeři a takhle, říkali, že to bude asi do vánoční dimenze, takže teď je to ve vánoční dimenzi a co k tomu dodat, no, je to fajn, ale těším se na speciální. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you.